Památník Díky Ameriko na Americké třídě v Plzni je od minulého týdne bez vlajky osvoboditelů. Podle svědkí strhl opilý mladík, který vylezl na stožár a chytil se za ní. Nezabránila mu v tom ani skutečnost, že památník neustále hlídají kamery. Případem se zabývají policisté s tím, že mají k dispozici videozáznam události, která se odehrála v noci na čtvrtek mezi druhou a třetí hodinou. Vodní záchranná služba už má za sebou na přehradě Hracholusky více než 50 zásahů. Většinou se jednalo o méně závažné události. Píše o tom portál ze s tím, že ale dva zásahy byly velmi vážné. Při jednom z nich se nepodařilo zachránit lidský život. Vodní záchranáři drží na přehradě non-stop službu do konce letních prázdnin. V září pak budou sloužit pouze o víkendech pavilonu Amazonie Plzeňské zoo je nově k vidění pár kosmanů běločelých. Po počáteční nedůvěře si drábkaté opičky zvykají na lidi a začínají být zvědavé. Sameček je takový plaší a drží se stranou, tak samička se snaží s námi komunikovat, přijde ji na ruku, vezme si něco dobrého, ale samozřejmě ten kontakt s nimi není tak silný, chceme, aby spíše harmonizovali spolu a fungovali jako správná rodina. Takovou zajímavostí u celé této čeledi je, že v podstatě jsou monogamní v páru, kde se rodí převážně dvojčata, o které se stará převážně samec. Aby se v plzeňské zoo dočkali co nejdříve mláďat od tohoto páru, pěkně mu podstrojují. Jsou krmeni u nás třikrát denně, vlastně ráno dostávají speciální kaši, ve které mají všechny komponenty, především vitamíny a minerály, které jsou pro drápka té opičky vhodné. Odpoledne k obědu dostávají směs nakrájeného ovoce a zeleniny a večer mají hmyz. Takže ať už jsou to cvrčci, zofobasty, co jsou brazilští mouční červy nebo i malí mouční červy, a sarančata, ty mají rádi. A ještě dostávají jako specialitu arabskou gumu, což je náhražka pryskyřit a míst, která je jich přirozenou potravou v období sucha ve volné přírodě. Kosman Běločelý je čtvrtým druhem těchto opiček, které v Plzni najdete, a to vedle Kosmana Bilovouseho, zakrslého a stříbrného. My jsme vlastně získali v uplynulém roce, vlastně půl roku nám bydleli v zákulisí. Teď, když se teda uvolnili prostory, tak jsme je adaptovali a v uplynulých dnech jsme je teda přemístili poprvé návštěvníkům na Oči. Sameček dorazil z Německa, tak samička pochází z Hané, zase v kopečku, takže je to Olmoučanda. Ale jazyková bariéra pro ně nebyla problém, takže krásně se nám zžili a harmonizují. Tak doufám, že se brzy dočkáme mláďat. Kosmana Běločelého chová 90 zoologických zahrad v Evropě, z toho 6 je českých. Z Plzně, Miroslav Sedláček, Plzeň TV. 6 metrů vysoký hrad s několika patry, s kluzavkami, dalekohledy, šplhací tyčí a provozovými prolezačkami je připraven k umístění do Škodalendu. Centrální obvod města Plzně ale chce, aby mu obyvatelé pomohli najít pro hrad nejvhodnější místo. Ten může být na kopečku u trampolín nebo v místě současného hřiště pro děti. Svůj názor mohou lidé městu sdělit pomocí facebookového profilu Škodalendu.